na trati Praha-Ostrava, respektive na jakýkoliv dálkové trati, je dostatek prostoru pro spousty dopravců. Takže problém není v kapacitě dopravní cesty, ale spíš ve financování takového projektu. Tohle je v Evropě výjimečný projekt, kde přichází soukromý dopravce, který nepožaduje dotace, ale vystřídává nebo nahrazuje dopravce, který doposud dotace pobíral. Takový projekt v Evropě neexistuje, takže ten v tom je výjimečný. A ve chvíli, když my přicházíme s tím, že chceme jezdit bez dotací, protože víme, že jsme schopni si na naše náklady jízdné vybrat, tak pro banky je to dost nedůvěryhodné, neboť stávající státní dopravce, ač měl zde do dneška monopol, tak přesto na těchto tratích prodělává. Například v případě Pendolina ten prodělek je 500 000 000 Kč ročně a Pendolina jako jediná v této zemi jezdí bez dotací. Vlaky Eurocity, Intercity taky prodělávají, ale dostávají dotace, takže tím pádem České dráhy jsou zde v zisku. Od prosince už v zisku nebudou, budou ve ztrátě, neboť o tyto dotace přicházejí a navíc je pravděpodobné, že jim určitě nějaká část cestujících převezmeme.